Stav naší politické scény je pro většinu občanů nepřijatelný. Je nutné zásadně změnit fungování naší politiky. Pokud budu zvolen českým prezidentem, využiju všech možností ke změně veřejného života a politické kultury. Budu usilovat o navrácení slušnosti, profesionality a zejména úcty k občanům. Udělám maximum k posílení ekonomiky, právního státu, budu dbát na slušné a zodpovědné chování politiků a na hájení národních zájmů. Máme demokracii. Jednejme podle významu toho slova. Neměňme demokracii, změňme politiku. První krok ke změně udělejme společně. Už v lednu.